Novotný připravený jako 13. útočník. Petr získává kotouč pro Židlického. Ten je atakován u mantinelu a ztrácí. Petr ještě na chvilku měl puk na svých bruslích a teď musí dávat pozor. Dvořák, pozor na tuhle šanci a je to gól. Američané vedou 1-0. Tohle není dobré. První střela na Michaela Hrabala, čas 3:14. Na tomto turnaji a potvrzuje skvělou sehranost a největší nebezpečí, které hrozí právě od téhle trojice. Naopak český tým musí střílet z každé nabídky, kterou dostane v útočném pásmu. Teď je to Jakub Štancel, jeho střela, gól! To je přesně ono, Jakub Štancel je prostě muž velkých zápasů. Podívejte se na tu parádu naší 21. Jakub Štancel a nádherně vymetl horní růžek brány. Odhození obránce, který byl pod tlakem a to se počítá potom Jakub Štancel rozjetý a z prostoru, kde dával rozhodující gól loni proti Kanadě, vystřelil ránu, která byla nechytatelná. Na levé straně teď mají Američané spoustu místa, přihrávka a okamžitá střela. Tak proti tomuhle nelze nic namítnout. Cole Eiserman. To byl jakýkoliv soupeř, když potřebovali, tak ta rychlost, pokud se jedna strana uvolní a potom ten přesun tím, že jdou většinou ve dvou nebo ve třech dopředu, tak ta přihrávka, pokud se nabízí a oni udělají tu prudkou přihrávku do volného prostoru, tak to úplně změní hru a teď se to znovu povedlo. Můžeme se teď dostat do kombinace a naopak na druhou stranu jede Perol. Přihrávka a je to 3:1. Ryan Leonard úplně nekrytý, špatné střídání českého týmu. 4 minuty a 27 sekund před koncem. Američané slaví pojistku, vedou 3:1. Pravení hráči na to jít do breaku. Sledujte to rychlé odhození, kdy než naskočila ta další čtveřice, tak došlo k tomu přečíslení a Perol našel výtečně při tom přešlápnutí Leonarda. Nakonec se to povedlo. Ten puk se drží v útočném pásmu. Ale teď to hodně risknul Galvas a tohle už bude problém. Moore jede proti odkryté bráně a Jiříček ho nestihne. Američané vítězí.